Dobrý den, vítejte u posledních dubnových minut. Snadnější, rychlejší a dostupnější předávání důležitých zpráv a dokumentů občanům. To a mnohem více nabízí úřední deska na digitálním dotykovém panelu umístěném vedle vchodu do radnice. Od 1. dubna byl spuštěn ostrý provoz úřední desky městského úřadu na digitálním dotykovém panelu. Veškeré informace jsou pro občany dostupné 24 hodin denně, 7 dní v týdnu. Naše úřední deska už funguje od loňského roku. Jde o to jenom, že my jsme měli nějaký dvojí souběh elektronické a fyzické desky s tím, že od 1.4. už nevylepujeme na fyzické úřední desky už vůbec nic a všechno je elektronickou formou. Takže od 1.4. oficiálně všechno, co chcete dohledat, tak je buď na internetových stránkách našich, anebo tady na našem kioseku, který je tady venku před radnici. Tímto moderním a atraktivním způsobem město zjednodušilo přístup k důležitým informacím například občanům, kteří se nedostanou k úřední desce přes internet. Tím, že ten přechod jsme udělali v nějakém takovém delším údobí a opravdu v dnešní době většina těch občanů si to vyhledá víceméně na tom webu. My vlastně tu fyzickou elektronickou úřední desku máme hlavně z důvodu toho, že nám to naše legislativa přikazuje, nebo lépe řečeno musíme splnit dikci zákona. Jednoduchý dotykový panel je uživatelsky přehledný. Umožňuje tak občanům města si kdykoliv přečíst aktuality, které se ve městě dějí, ale také povinně zveřejňované dokumenty. Úřední deska se aktivuje dotykem. Hned jako první záložka, když si klikneme na úřední desku, tak se nám tady vylistuje celá úřední deska. S tím, že když poklikneme na nějakýkoliv záznam, tak se nám tady zobrazí. Samozřejmě funguje to jako na telefonu, to znamená, můžeme ty věci si zmenšovat, zvětšovat. Dokonce vám to i mělo i přečíst, jo, pokud potřebujete si ty informace nechat přečíst. V úřední desce je dále klasické vyhledávání. Nabízí také různé kategorie, například dražební vyhlášky nebo řády, zásady a ceníky. Další věc, kterou tady můžeme vidět, tak je webovky města. To je klasický stránka, kde máte prohlížečku a samozřejmě fungují tam všechny věci, jako zvětšování, když potřebujete. Elektronická úřední deska je přístupná také lidem na invalidním vozíku, kteří k jejímu ovládání mohou využít speciální tlačítko, které přesune ovládací lištu do spodní části obrazovky. Další věc, kterou tu máme, tak je informační centrum. Já to ještě vrátím nahoru. Jo, a tady najdete všechny akce, které se pořádají. Další věcí, kterou si ještě můžeme ukázat, tak je virtuální prohlídka. Máme nějaké zájemci o svatby, tak se můžete i bez fyzické návštěvy podívat, jak to vypadá v obřadní místnosti. Pro zájemce je na elektronické úřední desce, která je dalším krokem k digitalizaci úřadu, přístupná také sbírka zákonů. V nemocnici Agel Český Těšín začala nově fungovat sociální poradna pro paliativní péči. Ta nabízí odborné poradenství a podporu lidem pečujícím o osoby se závažným onemocněním. Těšínskou nemocnici tvoří komplex několika budov. Sociální poradna pro paliativní péči sídlí v přízemí budovy G a je tak snadno přístupná pro řidiče i lidi se zhoršeným pohybem. Sociální poradnu pro paliativní péči jsme vlastně zřídili v letošním roce, ale ta myšlenka tohoto projektu už vlastně trvá jako delší dobu, takže jsme se proto rozhodli, protože jsme vnímali jako velmi potřebné tuto službu nabídnout vlastně nejen občanům města Českého Těšína, ale vlastně i takhle široké veřejnosti, protože pečovat o blízkého člověka, který je vážně nemocný, je náročné. Českotěšínská nemocnice pečuje převážně o pacienty dlouhodobě nemocné, onkologické či geriatrické, kteří spadají do oblasti paliativní péče. A služba poradny ve městě chyběla. Sociální poradna pro paliativní péči je vlastně ambulantní službou, je anonymní, je bezplatná. Provozujeme ji vlastně v pracovních dnech od pondělí do pátku. Funguje to tak, že zájemci mohou mne jako sociálního pracovníka skontaktovat, můžou zatelefonovat nebo poslat e-mail, nebo si domluvíme osobní návštěvu a vlastně řešíme to, co je potřeba. Lidé se na sociální pracovnici mohou obracet s různými dotazy, ať už se jedná o péči o příbuzného doma, zapůjčení kompenzačních pomůcek nebo zajištění terénní služby. Tak je důležité vlastně zajistit si nějaké finance, čili dostane vlastně takové jako poradenství celkové, jak tu situaci vlastně zvládnout,
nebo potom v případě, kdy už se lidé rozhodují pro nějaké jiné možnosti, než je domácí péče, tak jim vlastně mohu poradit, kde se mohou obrátit, jaké jsou další možnosti. Sociální poradna pro paliativní péči není určena jen pro příbuzné lidí, kteří jsou těžce nemocní a nezbývá jim příliš času. To je možná takový jako mýtus, ale v podstatě ta paliativní péče znamená, že se staráte vlastně o člověka, který může být těžce nemocný, ale ta péče je dlouhodobá, může trvat v řádu několika týdnů, měsíců, můžou to být třeba i roky. A ta péče je velice náročná, ovlivňuje to vlastně celou rodinu, ovlivňuje to vlastně váš osobní život, partnerský. Tato poradna tak lidem přináší komplexní službu, kdy na jednom místě zjistí informace a dostane se jim podpory v nelehké situaci. Tak je samozřejmě pro nás důležitá spolupráce vlastně s ostatníma službama, ať už to jsou terénní sociální služby nebo mobilní a kamenné hospice, takže bez nich by ta spolupráce jako nemohla, nebo ta práce naše by nemohla vůbec jako existovat. Tak jsme za to rádi. Sociální poradna pro paliativní péči je také začleněna do komunitního plánování města Český Těšín. Pokud byste měli o pomoc zájem, stačí se obrátit na Evu Palianovou na telefonním čísle 724 646 317 nebo e-mailem eva.palianova@nct.agel.cz. Více informací naleznete rovněž na webových stránkách nemocnice. V úterý 23. dubna začal čtvrtý ročník Ulmanovských slavností. Zahajovací koncert byl v kulturním a společenském středisku Střelnice a organizátoři ho pojmenovali Viktor Ulman a jeho předchůdci, současníci i následovníci. Ulmanovské slavnosti jsou mezinárodním festivalem a koncerty i doprovodný program byly jak na české, tak polské straně. Festival vznikl v roce 2018 a je pořádán každý druhý rok v Českém Těšíně a Těšíně ve dvojměstí rozděleném státní hranicí. V rámci zahajovacího koncertu zahráli návštěvníkům němečtí hudebníci Christoph Orendy a Monika Tepe. To, co mě zejména zajímá na hudbě Viktora Ulmana, je ta vynikající směs jaksi tradičních hudebních stylů a výdobytku moderny, čili jakési střídání atonálních a tonálních prvků, které velice skvěle skloubil dohromady, a to je to, co mě nejvíc fascinuje. V rámci koncertů mohli návštěvníci zažít hudebníky z Česka, Polska, Rakouska a Německa. Osobnost Viktora Ulmana ovlivnila hudebníky z celé Evropy. Přesto málo lidí dnes ví, že je to těšínský rodák. Je to naším cílem, aby se lidé o Ulmanovi dověděli, protože on byl opravdu velmi významná osobnost. Středoevropán, který se narodil tady v tomto městě, ale žil ve Vídni, bojoval na frontě první světové války ve Slovinsku, žil v Praze, v Curychu, ve Stuttgartu a nakonec se vrátil do Prahy, odkud před 82 lety byl povolán do transportu, který mířil do Terezínské pevnosti a kam byl Viktor Ulman povolán i s celou rodinou. 16. října 1944 byl Viktor Ulman společně se skladateli Pavlem Hasem, Hanzem Krásou a dalšími hudebníky v takzvaně uměleckém transportu převezen do Osvětimi do Březinek a krátce po svém příjezdu zavražděn v plynové komoře. Za svůj krátký život dokázal hudebně ovlivnit spoustu lidí. Více o jeho životě může zájemcům prozradit publikace, která je nově v češtině. Příležitostí letošního ročníku je vydána monografie Viktora Ulmana. Autorem je německý muzikolog Ingo Schulz a tato kniha vychází v češtině. Přeložila ji doktorka Magdalena Živná, která je dramaturgyní festivalu. A obsahuje spoustu zajímavých informací o Ulmanově životě. Ta kniha vyšla 2008 v němčině v Německu. Já jsem se k ní dopracovala zhruba v roce 2018 a řekla jsem si, prostě tato kniha musí být přístupná i českému čtenáři. A je doplněna statí, jejíž autorkou je polská historička Irena French,
která vlastně zkoumala stopy Viktora Ullmanna a jeho rodiny v Těšíně prvních 11 let jeho života, které prožil v našem městě. Během 5 dní byly připravené v rámci festivalu 4 koncerty, 1 přednáška a 2 komentované prohlídky. Město hudební festival o známém a pro mnohé neznámém skladateli pravidelně podporuje. Já si pomůžu takovým příměrem. Včera na oceňování v Ostravě cen Jantar padlo konstatování, že Moravskoslezský kraj je kraj, kde kultura žije a Český Těšín je toho jasným příkladem. A právě to široké spektrum všech možných aktivit kulturních i pro fanšmenkry, i pro tu širokou veřejnost si myslím do takového kulturního města patří a proto i Ullmann a Český Těšín a Češin po druhé straně. Plán festivalu byl pestrý po obou březích řeky. Letos se vůbec poprvé k ullmannovským slavnostem připojili se svým programem městské knihovny ve Frýdku Místku a v Havířově. Sportovní dopoledne pro děti vychází z celkové koncepce města Český Těšín, která se týká podpory sportu. Hlavním cílem projektu je seznámení dětí s různými druhy sportování, ale i podpora zdravého a aktivního způsobu života. Projektu se účastní 4 z 5 českotěšínských základních škol. V loňském roce proběhlo celkem 69 cvičení. Letos jich proběhne 111. Město Český Těšín zpracovalo koncepci rozvoje sportu a vzhledem k tomu, že vlastně nebyl tady žádný člověk, který by se rozvoji sportu věnoval, tak naše organizace ve spolupráci s městem Český Těšín zřídila pozici sportovního manažera a právě jedním z úkolů sportovního manažera je i podpora sportu jako takového už od nejmenšího období dětí. Nejmenší děti by měly díky projektu získat přirozeným způsobem a hravou formou kladný vztah ke sportu. My jsme v loňském roce začali spolupráci s mateřskými školkama. Nazvali jsme tento projekt akci Sportovní dopoledne. Většinou probíhají 3 až 4 takováto cvičení během týdne. Je to individuální, vychází to z nějakého plánu, z nějaké poptávky škol a školek vlastně ve městě Český Těšín. Sportovní dopoledne je primárně určené pro mateřské školy. V odpoledních hodinách ale chodí i školní družiny, aby vyplnili čas zejména v období zimy. Jsou to základní nějaké pohybové aktivity pro ty nejmenší děti, tak aby zábavnou formou se pohybovali, běhali a získali ty základní sportovní dovednosti. Máme tady různé soutěže, všechno zábavnou formou, tak aby to děcka bavilo a různé honičky, chytačky, i nějaké závody, tak prostě takové pohybovky. Chodí tady třeba občas i nějaký druhý stupeň, přijde. S dětskama se spolupracuje super, jsou skvělí. Já myslím, že je to baví. Já myslím, že jsou nadšené a že nechtějí ani odcházet nikdy. Já myslím, že to je úplně super projekt, že to má velký smysl, protože dneska ten pohybový základ těch dětí je jak kde nějaký, takže myslím si, že to má velký smysl a že to má budoucnost. Nie, je to pierwszy raz. Chodzimy tutaj regularnie, co miesiąc od początku roku szkolnego. Dzieciom się to bardzo podoba, są tutaj zadowolone. W ogóle ta sala, ta przestrzeń im się bardzo podoba. Jest to bardzo fajne dla dzieci. Jest to bardzo urozmaicone. Ćwiczenia i zabawy są ciekawe. Dzieci się tu bardzo cieszą zawsze. Hrajemy si tady różne hry. Która gra cię najwięcej bawi? Mrkwiczki. My się chytimy za ruce a pan nas bude tahat za nohy. Dneska se ti tady líbí třeba nejvíc co? Která hra? Ty ocasky. My si tady dáme tak vestu a ti další na mě musí chytit. Chceš pomoct? Chceš pomoct? Tak ho ne. Chceš někomu vzít a utíkej někomu vzít ocas. Kromě mateřských škol se myslí také na nejmladší žáky základních škol. Ani letos pro ně nebude chybět již tradiční a velmi oblíbená akce Liga mistrů. Pro žáky prvních tříd chystáme každoročně Ligu mistrů prvňáčků, která proběhne opět letos v červnu. A pro žáky potom druhých a třetích tříd máme vlastně Ligu mistrů druháčku a třetíáčku a ta vlastně navazuje na to Ligu mistrů prvňáčku, protože vlastně ty děti pokračují v dalším školním roce ve vyšších třídách. A to vlastně akce, která je vždycky připravena na předvánoční období. Kulturní a společenské středisko Střelnice pořádá ve čtvrtek 9. května cestopisnou besedu Americký sen – cesta za mé vlastní hranice. Beseda nabízí unikátní pohled na 3-týdenní cestu Jakuba Grešla, který se narodil s dětskou mozkovou obrnou po západním pobřeží USA. Akce začíná v 17 hodin. Podrobnější informace jsou zveřejněny na webových stránkách Střelnice. To je z Těšínských minut už vše. Děkujeme, že jste nás sledovali. Mějte se hezky a u příštího vydání opět na viděnou.